Málo kdo asi ví, že v našem městě má zastoupení pro někoho možná neobvyklý sport. A tím je házení šipek na terč, jednoduše tedy šipky. V sobotu 21. ledna se v této hře v Bystru u Draka konal jeden z turnajů, pořádaných bučovickými hráči. Jaký svátek mají dnes vyznavači šipkového sportu? Tak, dneska jsme se tady sešli, udělali jsme takový turnájek menší, sešlo se nás tady 33 hráčů. Hraje se normálně dvoustranný pavouk vlastně, že kdo dvakrát prohraje, vypadává. V té hře se hraje na dvě vítězné hry. Kromě tohoto turnaje hrajete dokonce i ligu. Kolik družstev vlastně reprezentuje Bučovice? Tak Bučovice hrajou dvě družstva. Tady Draci Bučovice a Psí vojáci. Tady vlastně tady v restauraci a jináč hrajeme první ligu, tady Brněnsko, a druhou ligu Vyškovsko. Jak si stojí učovská družstva? No tak jo, mohlo by to být vždycky lepší, ale úplně nejhorší to není. V té druhé lize jsou u vrchu, my jsme tam ze 14. na 10. místě. Kolik času je třeba věnovat tréninku, aby mohl člověk hrát ligu? No když to někému jde, tak nemusí trénovat vůbec, ale bez tréninku to moc nejde. Otázka na závěr, kam by se měl hlásit nebo kde by se měl poptat zájemce o tento sport? Zájemce o tento sport, úplně nejlepší je chodit hrávat někam. Buď, když mu to jde, hráči si ho všimnou sami, osloví ho, anebo když najede na internetové stránky šipky.org, je to tam rozdělený podle krajů, vybere si, já nevím, je z Brna, najede si na Brněnsko, jsou tam tři ligy, podívá se, kteří vůbec hrajou, může se tam za ně majit podívat, oslovit je sám, záleží na každém. Závěrem ještě telegrafické výsledky tohoto turnaje. Zvítězil Barták z Velešovic, druhý byl Skopalík ze Šumvaldu, na třetím Julínek z Letonic, na čtvrtém Calta z Bučovic a konečně na pátém Kosa taktéž z Bučovic.